Jak si můžete zaarchivovat své fotografie, třeba právě ty, které nám posíláte v rámci naší dnešní anketní otázky? Tak na toto téma budeme hovořit s inženýrem Martinem Dvořákem, členem představenstva CV Fotolab. Dobrý den, dobré odpoledne, pane inženýre. Dobrý den. Já si myslím, že každý z nás má stovky fotografií doma. Já sama si z dovolené vozím těch fotografií čím dál tím více. Je to obecný trend lidí v České republice? Je to obecný trend, Češi čím dál tím více fotí, je to dáno i tím vývojem vlastně technologií, kdy dřív za doby kinofilmu jsme vyfotili v průměru 50 fotek ročně a v současné době fotíme stovky fotek měsíčně. Čím víc fotíme? Fotíme digitálním foťákem, mobilem, nebo používá snad někdo ještě klasický kinofilm? Budete se divit, ale klasický kinofilm ještě používáme, i když to stále čím dál tím méně. A hlavně digitální fotoaparáty a samozřejmě nejvíce nafotíme zřejmě mobily. Já myslím, že fotografování je čím dál tím jednodušší, protože mobilní telefon má skoro každý z nás po ruce, takže když vidí něco zajímavého, tak já si myslím, že i ty pořizované fotografie se neustále mění. Dříve se fotily více rodiny nebo třeba portréty, dnes jdete do práce, z práce vytáhnete telefon, vyfotíte něco zajímavého, tak souhlasí to, je to tak? Je to tak. Tím, že vlastně to fotografování je jednoduché, tak si vezměte, že každý si minimálně jednu fotku z mobilu udělá denně, tak vlastně ty lidi nemají ani moc práce přemýšlet o tom, co fotí, ale fotíme opravdu denně a všechno. Já sama musím říct, že mám ve svém mobilním telefonu zhruba 6000 fotografií a pořád přemýšlím, jak se je dobře zaarchivovat, abych o ně nepřišla. Tak jak se dají dneska archivovat fotografie? No, nejhorší způsob archivování je v elektronické podobě, jak říkáte, nechat je v mobilu. No to nemám vám čas. Jednou mobil upadne na zem, tak ty fotky zřejmě přijdete, nebo vám odejde karta paměťová. Takže nejlepší formou archivace je určitě do papírové podoby. Lidé si stále čím dál tím více nechávají vyvolávat fotografie, zakládají do alb, a nejlepší formou vlastně archivace fotky je určitě fotokniha. A dokážete říct, jaká je třeba dlouhá životnost té vytištěné papírové fotografie? Nemůže se stát, že třeba po 10 letech z ní vymizí barvy? To se určitě stát nemůže, minimálně ve fotoknize je životnost určitě 100 let nebo do té doby, než vám skoří. Tak fotokniha může mít různé rozměry a různé velikosti. Já si myslím, že tyto formáty, které vidíme tady před sebou, tak to jsou takové ty běžné formáty, které se používají. Toto jsou ty nejoblíbenější formáty XL. Samozřejmě máme od mini do kabelky až po XL, XXL velikostí. Myslíte si, že fotoknihy dělají více ženy nebo muži? Určitě dělají fotoknihy více ženy. Mají zřejmě na to více času a více trpělivosti než muži. A když už se bavíme o typech fotoknih, tak které jsou nejčastější, nebo vůbec jaké typy zážitků zaznamenáváme do fotoknih? Tak nejoblíbenějším tématem je cestování. Každý z nás minimálně jednou za rok vyjede na dovolenou a hodně lidí si určitě archivuje fotografie v rámci fotoknihy. Takže dovolené. Druhým nejoblíbenějším tématem fotoknih jsou děti a rodina. Samozřejmě fotokniha ze svatby, dřív byly velká alba, kam se zakládaly fotky. Dnes je úplně nejlepší archivací nebo vůbec prezentací těch svatebních fotografií, tak to fotokniha. Jak s fotoknihou pracovat, když si ji chci vytvořit? No, je to velice jednoduchá záležitost, stačí si stáhnout z internetu program, vybereme si fotky, které v té fotoknize chceme mít. Vybereme si počet stránek, který bychom nejraději měli v té fotoknize. A pomocí asistenta je nám vlastně ta fotokniha sestavena. Stačí si vybrat vlastně, kolik chcete fotografií na jednu stránku a ten asistent vám automaticky ty fotografie rozvrhne podle data. V případě, že máte víc fotografií, než by se mělo na ty stránky vejít, tak vybere ty nejlepší. Já se občas setkávám se situací, že mám třeba 10 velmi podobných fotek a nedokážu si vybrat, která je nejhezčí. Když se podívám mobilu, tak vidím, že se mi líbí trojka, když se podívám počítači, tak se mi líbí pětka. Máte nějaký tip, jak si takové fotky uspořádat a které si ponechat? No, tak samozřejmě záleží na tom, která vám se osobně nejvíc líbí, ale v případě, že to použijete do fotoknihy, tak vám ten asistent vybere tu nejkvalitnější fotku. Dá se do fotoknihy vložit něco netradičního, třeba video? Ano, máme zde příklad videa, protože fotoaparáty, mobilní telefony neumí pouze fotografovat, ale natáčejí i video, tak mnoho zákazníků využívá možnosti vložit si video
do fotoknihy. Je to jednoduché, stejně jak přetahujete fotku do fotoknihy, tak přetáhnete to video a zobrazí se vám tady, nebo vytvoří se vám tady QR kód, který si můžete naskenovat potom mobilním telefonem nebo tabletem a vyvoláte si to video z archivu. Když už se bavíme o archivaci fotek, tak když se opravdu rozhodnu, že třeba já bych si chtěla zaarchivovat svoje fotografie, chtěl bych si je nějakým způsobem uspořádat, tak máte pro mě radu, kde začít a jakým způsobem začít? Já bych vám určitě doporučil fotoknihu. To jsem předpokládala. Záleží na tom, jestli chcete archivovat staré fotografie nebo i nové v elektronické podobě. Stále častěji se zákazníci vytvářejí i takzvanou kroniku života. Většinou to bývá dárek pro své nejbližší. Vlastně od těch nejstarších analogových papírových fotografií, které se nechávají naskenovat. Vlastně vytváří to album až po současné fotografie v elektronické podobě, takže vlastně tomu svému dědečkovi, babičce vytvoří takovou kroniku života a je to opravdu teď nejoblíbenější dárek. Jak dlouho trvá vytvoření takové fotoknihy? Kolik času to zabere? Záleží na to, jestli použijete asistenta pro vytvoření fotoknihy, což je asi nejjednodušší forma, kdy si vyberete počet fotek na stránku, vyberete si, které fotky chcete a počet strán a máte automaticky, vám ten asistent rozloží vlastně ty fotky do té knihy a máte k ní hotovou. Pokud si samozřejmě potom si na tom ještě můžete dál tu fotoknihu vyšperkovat, můžete si tam přidávat nějaké obrázky, motivy, můžete měnit barvy pozadí, můžete dávat rámečky fotek. Je tam opravdu hodně možností a můžu doporučit přihlásit se na online školení, kde vlastně zákazníky v rámci webové aplikace se naučí zákazníci sestavit nebo základní prvky fotoknihy. Já vám děkuji za velmi příjemné povídání. Já si myslím, že pro vás diváky je to tip, jak si třeba vytvořit fotoknihu z dění tady na Zlín Film Festivalu.